Zdar, tady je Lordy, vítám vás u svého dalšího dílu ze série Batman Arkham Knight. Tady zrovna hraju fotbal s těmito podpůrnými stroji milice. A každopádně, minulá epizoda byla trošku k záběru emotivní, jak jsem říkal. Očividně začínáme ukončovat epizody jedním failem za druhým. Já každopádně v této epizodě opět budeme řešit vedlejší mise. Chtěl bych udělat tady to, vyšetřit to tělo toho dalšího vraha. A poté bych chtěl se podívat na tu finálku a dodělat finální část mise s hádankářem vedlejší linie. Každopádně, předchozí epizoda byla docela dost hodně sestříhaná, takže jakož neustále mě musel někdo otravovat. Moment. Tak teď jenom doufám, že jsem si neuzemnil toho zeleného. Že si ho hnedka chytnem. Ua! Co to bylo? Tak proč ne, jako no. Dobrý. Tady je. To viděl, že je odtudy. Pojď. Už to mají odmácený, tak by... Jo. Už by mohli vylejzat. Padněte. Hlavně nechci si sejmout toho zeleného. Radši vezmu na férovku. I'm gonna count to one, and then I get mad. I'll talk. You've been very helpful. Zeptám se jednou a pak budu zlej. Ale můžu vám říct, že někdy z ovládání toho Batmobilu a i celkově z toho, co tady tohle to dělá, by se člověk potentil. Takže půjdeme tady dolů. Takže. Jo. Jinak já tuhle tu epizodu natáčím hned přesně po té minulé epizodě, která nebyla zrovna klidná, takže možná trošku budu ještě znít. Alfred, I found a fifth victim. I feared you would, sir. Tak. This wound is relatively fresh, inflicted while the victim was still alive. Abrasion to the epidermal layers confirms the somewhat crude removal of a tattoo. Ledvinu.
The position of this scar indicates the victim underwent surgery to remove one of their kidneys. Tady. Na pátravě. A plate made of tantalum, used here for a cranial fracture, most probably the result of a boxing accident. The victim's callous knuckles would only be acquired by a professional fighter. Alfred, the victim's name is Ella Montgomery. It appears the kidney was donated to a twin sister who unfortunately died. This seems to have been the catalyst for her boxing pursuits, and hence the cranial injury. She went missing in Huntsville, Alabama. Do the details of the disappearance match with the others? They do indeed, sir. Also, your request to cross-reference the parks and playing fields has proved fruitful. I've come across some leasing documentation that appears to have been falsified. Someone is attempting to cover their tracks. Find out anything you can, Alfred. We couldn't have done anything to prevent these deaths, but we can still save others. No, začínáme se blížit k tomu, co je všechny spojuje. Takže už nám zbývá najít jenom jedno tělo a pak bude finálka. Tady, jak vidíte, nápis defektiv. Čili defektní. Jo, proč ne? Měli jste radši zůstat v tom autě. Ještě někdo má se mnou problém? Že ne. Když nám najedou takhle před čumák. Sice je to teda závěrečka, ale myslím si, že tady žádný finální boss není. Tak to vezmeme. Oni prostě chcou být zničení, jak si nebudu představit, že mě takhle ochotně jezdí před čumák. No jo. Docela dost armoru. Ow. Zlobil bych se, kdyby třeba trošku to jelo rychlej, nebo se lépe zaměřovalo. Jo, výborně, low armor, proč ne? Paráda! Výborně! Výborně, proč ne? Jak to, že mi dávají ale takovejhle? You never stood a chance, Batman. Not against this army. And not against me. Proč mě ale dávají takovej damage? Aha. Výborně. Já se můžu divit, že mě v tom Batmobilu tak snadno ničí. Já jsem si nevylepšil armor. Kokotismus prvního stupně. Mhm. Tak to potom jo. Se můžu divit, že mě tak snadno sundají. A jinak v současné době zase krásně vrátili vedra.
Ten intel teda byl zaměřený? Jo, byl. Dole. Výborně, ten se převrátil, tak to se taky zbavili. Opravdu nejlepší nápad narážet s autem do tanku. Double kick. Jeden. Hej, raketku, vychutnej si, další dáreček. Já jsem Becanta. No co to mají? Gotemu. Padni, nezavazej mě v cestě, tam si to pozdrav se sloupem a neotravuj. Nemám na tebe čas. Další. Když se nenabíjí rychle, musí vystačit nárazy. Jak vám to nevyšlo, pánové? Jak jsou úžasně nešťastní. Wow. Jenom kousek. Pojď, sundáme je nárazem nebo ne? Ne, tak si vezmeme tyto. A teď! Hezky saltíčko! Teď ještě vy... The last APC, it's gone. I'm picking up scattered comms. It's just as we thought, the militia are in disarray. Well done, sir. Darling effort. Výborně. Tak. Back up! He's gonna get us! No chance! Jo, tady je ta poslední banka, to je dobré vědět. Takže. To je to, co jsme potřebovali. Dáme si upgradey. Na tu čuzu nechci furt funčit. Tak, dáme si upgrade. Tak, tentokrát už konečně máme všechno na Batmobil. Jsem nechápu. Jak jsem tady tohleto mohl opomenout, tuhletu základní věc, která je potřeba, tak a jak jsem říkal, dáme poslední misi z hádankáře. To už většinu tady těchhletěch vedlejších misí jsem si na své hlavní postavě zahrál do nějaké půlky, ale tu finální takedown tady nemám. Máme ještě 20 minut, tak doufám, že to za tu dobu stihnem. This is it, Dark Knight. We're done. Well, you're done for, at least. I must admit that I'm feeling quite charitable at the moment of my triumph. So I will give you a choice. Rather than carry on towards your humiliation and death, I will simply let you drive away in return for a signed statement testifying towards my superior intelligence and conceding that I have utterly checkmated you.
Oh, the cat will remain a hostage, of course. A symbol of your failure. Jo, že prej kočka bude symbolem mého selhání. Hm, to se ještě uvidí. No, tak další závod, výborný. You're actually going to attempt it. Very well. But this is my finest work, detective. My masterpiece, my Nigma Resistance. No, to jsem zdravý, co si myslel. So, let us take that inexplicably life-sized children's toy for its final drive. This is it, Dark Knight. Your Teutoburg, your Bay of Pigs, hop. Your ultimate defeat. Ježiš, co to je? Call. Pojď. Jožuš Maria. Pojď. Wow, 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 wow. Wow. Pojď. Ježiš. No teda. A. I calculated the curvature precisely. I've got the equation right here. Jo, chytáš rage, výborně, to jsem rád, protože já taky. Co je tohle za sragoru? I don't understand. How are you still alive? Ano, jsem stále naživu. Stále tomu nemůžeš umět věřit. Zvykej si. Au, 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 au. No, tak, tohle už je trošku... Je. Sekáčky nemá z toho, no, tak tohle asi nedám. No. Tak výborně, tohle už je v kýblu. Pojď. It was luck. Lifeguard of the idiot. I can hardly factor výborně, luck ale. Equations now, can I? I'm not a homeopath. Výborně, možná to dáme. Možná to ještě stihnem. Oj, nepřetáčej se. No, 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 no! This isn't right. This isn't possible. This isn't happening. I am the Riddler and you shall not defeat me. Jo, jasně, tak seš. Jo, pojď, to bude těsný, to bude těsný. Jo. Máme to. Aj. Jo, dobrý, kontroluje. Hm, dobrý, tak. Jako kdyby už to předchozí nebylo. Pojď. Of course you will. I know you will. No, žbuňk. Výborně. No, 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 detective. Turn around. Drž hubu. No, já z tebe taky udělám hadanku. Goodbye. Vezmu tě, rozsekám na kousíčky a pak ať si tě někdo složí. Na 100 000 kousíčků. Stop not dying. Pojď dolů. Nahoru. Dolů. Pojď. Pojď, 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 pojď. Nevadí, expiroval nám čas, ale aspoň víme jak na to. No, tak se nepotenti. Don't tell anyone. Menší efektní otočka. Efektní možná, ale neefektivní. Pojď, hop. Výborně. Oj, nevadí. Trošku damage zvládnem. Pojď. Nahoru. Dolů, nezavadí. Výborně. Předkočit, boost. Výborně. Pryč. Nevadí, trošku škrábl jak to se spraví, ale dobrý, hodilo nás to dozadu.
To je důležitý. Zvládli jsme ten checkpoint sebrat. Don't worry, detective. You have until dawn. To nahoře. Nahoru. Dolů. Pojď. You stand marginally more. Ještě kousek. Succeeding if you actually begin. Mám tě! You did it. You did it. The key. Now you collect the key. Those are the rules and I have to follow the rules, don't I? I set them after all. Na první pokus. Jo. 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 No. Okay, almost there. No moment, ale ta tečka UZ-ka u další části. This is too tense to watch. Thank goodness I'm recording it for posterity. Thank goodness. Tak, tady je jich pět a má to být... Which key, which key, which key could it be? Držubu. Tohle by mělo být ono. Jo, na pěti. Oh, that's it. No more. Congratulations, Catwoman. You are now free. Free to take my final exam. To jsem si mohl myslet, že to nebudou jenom... Eddie, I didn't know you'd started cheating. I'm disappointed. I dissemble. I artfully obfuscate. But I do not cheat. As you and Batman will discover when you attempt my final riddle room. Riddle room. Room. Debil. Jo, AR challenge. Určitě tohle to budu dělat na AR challenge, jasný. Spadli jste z višně, ne? Do you have a photographic memory, detective? Because I do. I can summon your sneering features at will. That is when they don't burst unbidden into my brain. I have perfect recall too. I can remember every time you've hurt me. Sometimes I wake up, Dark Knight, to the feel of your hands around my neck, your carbon fiber-coated fists smashing into my solar plexus. How dare you brutalize me? Me! Your intellectual superior. You're better. Me! Edward Nigma, the Riddler! And the world's greatest everything. You're a thug, detective. A bullying emblem of the arrogant notion that might makes right. Come back to the orphanage, where I will end you and the unjust things you stand for. Proč mě to nepřekvapuje? Proč mě to absolutně nepřekvapuje? Klasický Riddler. Tak, máme ještě 10 minut. Přemýšlím, jestli stihnem tu finálku, anebo jestli si... Padnem a podíváme se, co bychom mohli vzít. Buď teda můžeme vzít. Se ještě podívám, máme vybavený ten... Jak máme vybavený ten Batmobil. Máme dva. Jo, to znamená, že se rozjedem a můžeme nárazem ho likvidovat. Jo, to je dobrý. To je dobrý, to by se nám hodilo, ovšem, tohle to se mi nechce. Že bychom zlikvidovali jednu tu miliční. No, já bych to viděl, že těch 10 minut, v příští epizodě znovu půjdem na toho hárankáře. A teď asi vezmem... Vysvobodíme toho hasiče a vezmeme když tak něco po cestě. Říkám, máme ještě 10 minut, tak si dáme pár... No, to je kusek. Have revealed multiple
sentry gun placements. Consider your approach carefully, sir. Look out! No, to jsem teda si to vybral úplně uchvatně. Ideálně. Takže. No, ťuk. No, ale... Sentry gun, tam jsou... Ty střely. Asi tudy má někde projíst? Sedneme si sem. Nemůžu sem nějak dostat bedmobil? Abych to rozstřílel? No, tady něco je. Dá se tohle nějak otevřít? Ne, to je akorát, ne, to mě nepomůže. Pojď. Ne, dolů běž. Výborný. Co se ti povedu, brusíku? Unarmet. Pado. Jasně. Já věděl, že to tady někde bude. Tak, ale teď kudy mám? Jojo. Tak, to se mi líbí. Ahoj. Pánové. Že to tomu Batmobilu něco dělá, tyjo. Jo? Výborně. Nejjednodušší záchrana. No, ale... Jo, aha. Ještě přes držka. Space a tohle. Výborně. Ještě někdo? Tak. OK. Ani nám to nezabralo moc. Jasný. Nenechám tě tady, neboj. Co bys tu sám dělal? Tell me. I need to know. Have you found anyone else? Some of your crew are back at GCPD. They're safe. You don't know how good it is to hear that. Even before tonight, these past weeks have been hell. Layoffs, fires springing up everywhere. Everywhere? Yeah. We had more in one week than we see in 2 months. The chief stepped up, though. We all saw him fighting for jobs, trying to keep us together. These guys, Batman, they're all I've got. I'm going to find them, I promise. Wait here. An officer is coming for you. Ptal se, kde jsou ostatní a říkal, což je zvláštní, zajímavé, že měli výrazně, že měli za týden, jestli jsem to pochopil správně, tak za týden měli víc výjezdů,
za tu krátkou dobu měli víc výjezdů než za poslední dva měsíce. Že furt někde něco hořelo. No. Tak, to je šéf těch hasičů. Tak opět, pauzněte, pročtěte, koho to zajímá. Budete to potřebovat. Tak. Ten nám stane. A to bylo pěkné, že se sem dal dostat s mobilem. Jo. A já bych chtěl ještě dát nějaký upgrade. Něco, abychom získali jeden upgrade point. Nebudu teď. Bank of Gotham, ano, banka Gothamová, dobrý. Pár elektrizátorů. Tomu je dáme. Dobře, a teď teda, co si... No to jsem to nechtěl, mise jsem chtěl. Takže. Tohle to máme teda hotový. Tady žádný finální boss nebyl, takže jsme se u finální epizody nepřipravili o boj s bossem. Tohle nás čeká časem. Když budeme brát tady toto, to zase může být na delší dobu. Takže já to vidím asi tak, že sice nám ještě zbývá pár minut, ale já už bych to tady ukončil pro dnešek. Předchozí epizoda stejně byla delší, takže jestli tahleta bude o pár minutek kratší, tak to vůbec nevadí. Každopádně, velice vám děkuji za vaši podporu, za vaše sledování, za vaše odběry. A pokud se vám moje videa líbí, sdílejte, lajkujte. Komentujte, je to jen a jen na vás, je to jen a jen ve vaší režii, soutěžní nabídka stále platí. Tak, já na příští epizodu asi změním už ten Bat-Suit, protože mě opravdu tady ten anime přijde takový divný. U předchozích epizod zatím se nikdo nějak nevyjádřil, že by ten oblek byl perfektní oproti těm ostatním, takže vezmu zase nějaký jiný. Prostě to prostřídáme. Co rozhodně ale nechci dávat, je ten skin na Robina, protože to je skin úplně prvotního Robina, což semka opravdu nesedí. Což mě osobně sem opravdu nesedí. Jediný, co jsem měnil, byl tedy ten Nightwing, jinak jedu normálně na standardní skiny, toho Batmana to zase tak velký rozdíl není. Takže ještě jednou díky moc a u dalšího dílu z této nebo i jiné série se s vámi na shledání těší Lordy. Zdravím, Hard Rock, haleluja. Ty prostě musíš mít poslední slovo, že?